Vítejte zpátky v Mixer Show. My pro vás ještě na závěr máme takový bombonek. Aničku, měla jsi třeba někdy kapelu nějakou? Já ne, já dívčí jsem kapelu. Herečka a moderátorka, ne. Herečka a moderátorka, ale zpíváš taky ve škole. No každopádně, kdyby se Aničko chtěla dobít třeba festivalová pódia, tak to není vůbec jednoduchý, je to fakt těžký. Jsou tam jenom takový ty bardi, který u nás táhnou nejvíc a pak se tam jako se začínající kapelou dostat je fakt těžký. Ale my tady pro vás máme jednu takovou zajímavou záležitost a můžete si zahrát na takzvaný Red Stage na velkých festivalech, což znamená, že pokud něco umíte, máte kapelu, cokoliv, můžete se tam předvést na pódiu a tři nejlepší z vás dokonce dostanou honorovaný kontrakt a vystoupíte ještě na dalších zajímavých festivalech. No a všechny informace najdete na čistýfestival.cz. Jo, přesně tak, no a my jsme... Já se tam třeba taky možná přihlásím, já se na to no, podívám. No vidíš, to třeba si tam zahraješ nakonec. Třeba jo. A my jsme s dnešním Mixer Show u konce, měli jsme tady tři hosty, nejmladšího Mafuse, Blazera a Expla? Já musím nevím, si říct, že za mě to dneska bylo parádní. Já jsem tady teď nebyl asi dva týdny, úplně jsem si to já užil. Taky, já jsem máte si to stejně? Karaoke bylo nejlepší. Edith Piaf byla dobrá, jo? Máte zážitek, povezete na Slovensko zážitky samý. Bylo to skvělé. Můžete klidně o nás mluvit i v tom rádiu, jakože no, to tady jako, je dobrý. Prostě jako moderujeme a že jsme se vám jako líbili. Tak třeba zase někde na viděnou, držíme vám palce do dalších videí, ať vám to točí, ať vás lidi sledujou. Přesně, tak budeme držet palce, ať vám narůstají odběratele a ať vás mají lidi rádi. Ano, a my si dáme a poslední videoklip. Nedáme už ne, ani. Nedáme, je to úplně u konce, takže my se s váma loučíme a tak mějte jo. Se krásně a přejeme krásný Velikonoce za a zase po prázdninách se s náma uvidíte. Čau, ahoj. Ahoj.